Dobrý den, vítám vás u videa, jak na počítač nainstalovat operační systém Linux. Zde máme počítač ThinkPad X230. Jak je vidět, nyní je na něm operační systém Windows. Windows 7 Ultimate. S tímto operačním systémem si asi moc zábavy neužijeme, proto počítač vypneme. A zde máme různé systémy na flash pamětích. Například Ubuntu, Slacks, flash s instalací Debianu a zde máme připraven obraz systému Magia 6, který jsme nahráli na flash paměť. V dnešní době není problém takovýto instalační obraz nahrát na USB, zvládne to i obyčejný uživatel podle návodu, který je dostupný na internetu. Flash paměť zastrčíme do počítače a počítač zapneme. Když ho teda musíme natvrdo vypnout. Tak. Pořád je zaplý. Takže takhle Ctrl Alt Delete. Ještě jednou to zkusíme. Podržíme tlačítko Power velmi dlouho. Tak, a to už bootuje. Zkusíme zmáčknout klávesu F12. Ještě jednou. Nebo delete. A tak, jsme v boot menu. Koukneme na stav BIOSu. Máme BIOS UEFI. A poněvadž používáme moderní operační systém, tak si přepneme do UEFI only. Virtualizaci si určitě zapneme. Secure boot si necháme zatím vyplý. Vypadá to, že hardware má i nějaký bezpečnostní čip. V budoucnu bychom mohli využít.
se ptá určitě akci mod. Tak. Moderní Linuxové distribuce nemají problém bootovat pomocí UEFI, takže proto máme UEFI zapnuté. Tak. Save configuration. Yes. Tak, nyní nám už to automaticky bootuje z USBčka, poněvadž systém Windows, který tam byl předinstalován, nebyl nainstalován v UEFI módu pravděpodobně. Budu tam legacy mod, no. Tak. Nyní nám instalační program naběhl a detekuje hardware. Tak. A už tu máme instalaci. Zvolíme si český jazyk. Přece jenom je to moderní systém, takže čeština nám vyhovuje, tak si ji vybereme. Přijmeme podmínky, ty známe už z paměti. Není tam nic záludného. Typ klávesnice. Tak. A nyní tady máme rozdělení disku. Windows nechceme, dáme smazat celý disk. A poněvadž děláme ukázkovou instalaci, necháme to na systému, proto nezvolíme vlastní rozdělení, ale smazat celý disk. Také je možnost použít volné místo, v takovém případě instalátor automaticky zmenší oddíl Windows a do prázdného místa se nainstaluje a Windows a Linux může fungovat na počítači zároveň. Ve společnosti zvolíme, který chceme nabootovat při zapnutí počítače. Tak. Všechny oddíly budou smazány, to nám vyhovuje, Windows nechceme. Tak. Rozdělil se nám disk, naformátoval. Dáme další, další, další. Tak, já osobně jsem zvyklý na prostředí kde, proto volím kde s prostředím plazma. Máme na výběr možnost i gnome, nebo si vybrat další desktopová prostředí. Magea, jak už tradičně od Mandriva Linuxu a Mandrake Linuxu, podporuje jak kde, tak gnome i další desktopová prostředí, takže to není distribuce, kde by přednostně bylo podporováno jedno. Další, další. Tak. Nyní už probíhá instalace. Tak, tady máme odhad instalace. Je to něco pod 20 minut. Můžeme si přepnout na podrobnosti. Vidíme balíky, které se instalují. Bez podrobností. Můžeme si přečíst poznámky k vydání. Takže Magea 6.
A tady máme poznámky. Takže tam máme plazmu 5. Dokonce už mají podporu procesoru ARM. Zaváděcí systém používá Magea standardně Group, nyní ve verzi 2. Podpora UEFI, ta už je běžná. Podpora jak grafik NVIDIA, tak AMD. Tady máme výpis všech grafických prostředí, takže Plasma, což je kde, Gnome, LXD, to je taky na QT prostředí, XT, LXQT, Mate, Cinnamon, Element, ICVM, to je velice lehké prostředí. Dále vidíme, že máme, můžeme něco od aplikace. Pro kancelář, multimediální aplikace, různé editory, hry a základ pro platformy pro hry a pro jejich vývoj, vzdělávací software, software pro vývoj, kompilátory, jazykové balíčky. A pak je tam teda aplikace pro upgrade z Magei 5. Tak. Podpora 64 bitů je standard. Ani nevím, co jsem vybral, ale předpokládám, když je procesor 64 bitový, tak instalátor automaticky volí 64 bitů. Magea má několik repozitářů, základní je Core, kde jsou všechny základní systémové balíčky, pak je myslím ještě nějaký, kde jsou taky svobodné balíčky, non-free, tam jsou například ovladače pro NVIDIA, uzavřené binární bloby, repozitář Tainit, to jsou pod svobodnou licencí, ale není to tam úplně nějak ideální něco. Tak, a tady už máme podrobnosti. Že tady si můžeme kouknout třeba na ARM. Takže třeba na ARM 5 a 7 může Mageu pravděpodobně provozovat, což je například Raspberry Pi. Tak. RPM verze 4.13. Kernel verze 4.9. Tu jsme zase o velký kus dál. Na serverech je často provozován ještě kernel 2.6. NVIDIA drivery verze 3.7.5.6.6. Podpora CUDA. XORG verze 1.19. Drivery pro AMD, Mesa verze 17.1, Gnome verze, tadyhle to bylo, 3.24, XT verze 4.12, teda tady je vidět, čas nám rychle utíká.
Editoria TD a TD. Poznámky k upgradeu z MagAPI. Pokud jde o upgrade Magei a Mandrivy a TD, tak na mých stránkách, konkrétně na mém blogu blog.josefjebavi.cz je článek, jak upgradeovat systém zaběhu pouze s rebootem. Nyní na to samozřejmě už je grafický nástroj, takže to jde relativně dobře i naklikat. Tady je teda popis, jak to udělat z konzole, ten upgrade. A pokud jde o bugy, tak kam je hlásit. Takže to můžeme zavřít. A jak vidno, zbývá nám cca 30 sekund. Takže to jsme se dostali určitě pod 20 minut. I s tím, že jsme museli upravit BIOS. Tak. Heslo správce uživatelé root. Tak. Nastavíme si něco pro ukázku a pak to změníme. Takže třeba Josef je baví. Vytvoříme si prvního uživatele, nejdřív zadáme jméno. Ideálně včetně všech iniciálů. Na klávesnici se teprve zvykám. Uživatele si pojmenujeme standardně dle toho, jak mě zná komunita, čili multi, ať jsem multipotenciální člověk. Tady si dáme opět heslo Josefy baví. A až dokončíme video, tak si hesla okamžitě změníme. Ještě dřív, než se připojíme k internetu. Tak další. Nyní se připravuje spouštěcí program, čili takzvaný zavaděč. Tak, monitor plug and play ponecháme. Takže tady si můžeme upravit časovou zónu, zemi, umístění zaváděcího systému, například v případě, že bychom nechtěli zavaděč nahrát na do MBR disku, ať mi nám to přimazalo Windows. My teda používáme UEFI, takže předpokládám, že se tam vytvoří jedna partition pro UEFI boot a pak tam bude pro vlastní systém. Pokud vás zajímá více o UEFI bootu, opět to najdete na mém blogu blog.josefjebaví.cz, kde je podrobně popsáno, jak zprovoznit UEFI boot na Linuxu v případě, že měníte systém tak, že chcete bootovat pomocí UEFI. Správa uživatelů, zde jsou služby, čili serverové se míní, klávesnice, myš, tady vidíme zvukovou kartu, grafické rozhraní, bude nám startovat Xka a použít je ovladač pro. Tady je Intel grafika integrovaná, síť, tam bude DHCP, se můžeme kouknout. Takhle si to proklikáme, vidíme DHCP. Ještě si můžeme počítač pomenovat. Tak.
provoz spravovat může uživatel, když budeme chtít měnit síťové nastavení. Síť spouštět nyní nebudeme, ukončit. Firewall necháme zapnutý. Určitě si povolíme SSH server, který si tam pak nainstaluje. Určitě ping, to je základ. Každý počítač, který je připojen do sítě, by měl mít povolen ping. Windows ho mají, nevím jak nyní, ale dřív byl běžně zakázán, ale tento ping příkaz slouží k tomu, aby se zjistila odezva serveru a tím, že pádem, že server nějak funguje. Tak dáme další. A to je všechno, takže další. Nyní se zainstaluje zaváděcí program. Aktualizovat nic nechceme, to provedeme po prvním spuštění, na tom není nic složitého. Aktualizace se nám nabídne automaticky, když si pak přidáme repozitáře v ovládacím centru Magei. Tak, systém se nám vypíná. Tak, vyndáme USB. Tak. A nyní nám nabíhá Magea 6. Můžeme si dát podrobný výpis. Tak, a už jsme v systému. Tak. A nyní nám nabíhá desktopové prostředí. Takže jsme si ukázali, jak nainstalovat operační systém Magea, což je Magea je distribuce, čili operační systém Linux. Dokonce jsme ani nepřipojili napájení, poněvadž Magea je tak, nebo Linux je tak rychlý a úsporný, že jsme to instalovali jenom při napájení z baterie. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Nezapomeňte odebírat můj kanál. A baterka už je v kritickém stavu. Připojíme tedy zdroj. Takže jste viděli, že nainstalovat Linux je úplně jednoduché. Pokud byste se na to cítili, necítili, anebo byste chtěli, aby vám to nainstaloval profesionál, poněvadž přece jenom může vám s tím trochu poradit, obzvlášť pokud máte specifické nároky, můžete se ozvat. A pro dnešek se loučíme, takže ahoj!